Crazy Climber je hra na NES a předpokládám, že tam polezu na nějaký barák. Případně na nějakou horu. Vypadá to na barák. Takže asi tady nemůžu nic vybrat. To se mi nezdá. Ale můžu. Nebo si vybírám něčím jiným. Ne. Tak si dáme start, uvidíme. Jak to půjde dál. Normál pattern. Jež, kovy zraky. Ono je to opravdu na barák. Jenže to bude mít nějaký šílený ovládání. No jo. Dolů, nahoru, dolů, nahoru, doleva, doprava, doleva, doprava. Já bych měl ovládat všechny rukce, ne? Doleva. Ne. Sakra. No, to je sice hezký. Dolů, nahoru, doleva. Teď to nic nedělá, doprava, doleva, doprava. No takhle sice hezky veselé lezu, ale ještě tlačítka něco budu muset dělat. To si asi namelu. Jau, plechovka mi spadla na hlavu. Ne! Květináč nebo co? Já to neumím hrát. Ono to nic nedělá. Teď už to nedělá vůbec nic, ale. A tamhle vlevo mám ukazatel, kde asi jsem, jak jsem vysoko. No, ještě na čas to mám. No to se nedá hrát. Podíváme se, co tady máme za ovládání, já myslím, že všechno vím. Tlačítko, tlačítko. Směry. Ještě mezerník jsem neskusil. Zkusím mezerník, ale to je nesmysl, to je select. Nebude nic dělat. Normál pattern, jdeme na to. No, teď už mi to zase leze. No, on prostě má pravou stranu ochrnutou, nebo já nevím. No, jsem to k tomu dal pěstí. Takhle tam s tím můžu hrabat dokola. A to je všechno, co s tím můžu dělat. Tak víc toho nenadělám. Start je pauza. Počkej, já vylezu tady nahoru. Vylez tam, on nemůže přes okno. Tak. Ještě sem. A teďka bych potřeboval... Tam ne. Tam. Když dám nahoru. Už mi to asi nechodí, oni mě omráčili, nebo co? Když jsem omráčený, tak nechodím. Game over, no to jsem si zahrál teda. Nebude si to ovládat nějak tím speciálním ovladačem, který ten emulátor neumí. Protože myslím, že tahle hra na automatu se ovládala dvěma joystickama, nebo nějaká podobná hra. Levým a pravým, a tím se lezlo levýma rukama, nohama a pravýma. No, aspoň myslím. No ale tady. To zase budu muset googlit na YouTube, jak se to hraje, tam se to nedozvím, tam jenom uvidím, že to umějí. No, muzika je teda strašná. Já... No, tak mi to ukáže, jak se leze. No, leze nahoru, to je jediný, co je. Jak to, že leze doleva, doprava? K tomu nemohu být přece speciální ovladáč, to je nesmysl. No, to ještě jednou. Já vůbec nepoužívám tlačítka. Nahoru nic nedělá, ať mačkám co mačka. Dolů to udělá tohle. A dál už nic. Nahoru se vrátím. No, možná se ten ovladač má nějak otočit, aby to dávalo smysl. Takhle by to nešlo. Pauza, musím si to vygooglit. Pauza. A jdu googlit.
Kde pak to máme? Aha, já nemám nic otevřeného. Takže Crazy, Slimber, NES, Controls. Jestli mi to něco najde. Zase si to tam můžu šoupnout, takhle, tohle to zatím vypnu. Tak, co je tohle to za blbosti? Vypnout, zahodit. Tady nemám blokovač cookiesů. Takže. Super. Jako první chce prachy. V návodu. Controls, je tady Controls. Je to není obsah, aha. Tady je obsah. Tady je Controls, tak. Takže teď. Controls může být trochu zvláštní. Vyžaduje použití dvou ovladačů. Cože? Oba ovladače použijete za, nebo gamepady na jednou. Jako u arkádové hry. No, otočte ovladače samozřejmě. To je mnohem lehčí. No, tak je to přesně tak, jak jsem říkal. Tohle vyhodit. No a teďka to bude teda zajímavý. Protože teď to se nebude dát hrát. Protože takhle, tady mám druhý. Co je? Jsem spáchal sebevraždu dobrovolně, nebo co? No, tohle leze sem. Což mě ale furt nevysvětluje, jak já lezu na jednu stranu. Takhle. A takhle, aha. Že to se nedá. Já to mám za prvý v obráceně. Ne, nemám to obráceně. Levý mám vlevo, pravý mám vpravo. Game over, když jsem ještě ani nezačal. Jenže asi já nemůžu otočit, když toho na klávesnici. Takže tímhle lezu, tímhle lezu. A tímhle se přitahuju. Doprava se přitahuju. Doleva dávám ruce nahoru, doprava přitahuju. No a teďka, když chci tam, tak čím se přitáhnu? Nahoru. A teď jsem skončil. A nahoru. Ne. To se nedá. To je naprostá šílenost. Jako bez, na gamepadech by to ještě možná jak šlo, ale jinak se to nedá. Tak tady budu muset využít náhradníka, co jsem vylosoval náhradní hru, protože tohle to nehratelný s tím ovládáním. Kor na tom, na klávesnici, to se vůbec nedá. No takže co já, jak to já to mám, a to asi nemůžu ani ohodnotit. Grafika je jednoduchá. Ale kdyby to by šlo udělat tak hezky hratelně, proč to takhle komplikujou? Na těch arkádových automatech ještě chápu, že tam chtějí udělat něco originálního. A tam těma joystickama to bude třeba ještě hratelnější, než normálně by bylo, ale tohleto. No, takže tady jsem skončil. No, tak já to asi ani nebudu moc hodnotit. No, protože to nemůžu hrát. Takže já to vypínám. A nemusím losovat hru na příště, protože použiju náhradníka. A ten náhradník bude... Já to tady někdy mám. Špeluňkr. Taky na NES. Samozřejmě. Takže příště uvidíme Špeluňkra.